PEGI 18. Tady tedy já vás vítám na svém Hardcore channel a zároveň u dalšího pokračování ze série Dying Light the Following. V minulém díle jsme se utopili v té jeskyni, pak jsem to zdárně dokázal. Zabili jsme Screamera, pak jsme ještě pomohli dvojčatům, který mají něco za lubem, protože jsme pro ně museli vystřílet tam tu partičku banditů na tom mostě. A právě nyní mě znova kontaktovali. Znovu mě kontaktovali, že pro mě něco mají a že pro ně určitě něco musím udělat ještě. A za odměnu možná už dostaneme to, co jsme dostali slíbeno. Takže tady sjedeme, už je to jenom kousek. Máme se s nima setkat. Přesně tady. Aha, máme zapojit muzika, se tady ještě trochu poukravím mikrofon. Tak. Tak, to je lepší. Abych neměl skroucenou hlavu. Jinak mám plně vyexpený auto. Ale teď popravdě abych řekl, vole, mám si promluvit s bratry. Ťuk, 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 tak se vám mi poví, hoši. Fatin a Tolga. Congratulations, you made it! I'd wager you've forgotten about our secret project already, yes? Už ho chci, sakra. Your mind won't be able to comprehend the grandeur of its concept. And the result will give you a heart attack. Once it's complete, that is. A heart attack. We just need some junk, metal parts, scraps. And tape. And nails. Už zase. Can you remember all that? You should take notes. Všechno asi mám, ne? Doufám. Oh, also, take that Geiger counter with you, in case of radiation. Don't thank us. Radiation? What radiation? The army could have left some surprises behind. Fatin, tell him. Relax, Crane. Just listen to the clicks. And come back to us with all that stuff. Aha. Tak doufám, že mám všechno. Kovové součástky těch mám dost. Izolačky taky, hřebíky taky. To byla rychlovka, ty vole. Tak. Yes. Neříkej, ty vole. We certainly didn't overestimate him. Hey, take a look, guys. It's all there. So what's this secret plan of yours? Still secret, sorry. We'll be in touch. Cože? We'll be in touch, Tolga. I'll be too busy working. Ty vole, hoši. Dopřej bratrům trochu času už zase, ty vole. Hoši, neserte mi. Co pak máme tady? V tom tunnelu. Hovno tu je. No nic no. Takže s námi zase bratřískové pěkně vyběhli. A nám nezbývá nic jinýho, než se vrhnout. Ale. Co pak to je? Nějaká zvláštní bedínka. Já nezbývá nic jiného, než si aktivovat jiný quest. Mapa. Tak se pak máme nejblíž. Možná bych sem konečně mohl čeknout tady toho přeživšího, ten mi tady furt svítí, vole. Témná bedna. A vyčistit oblast. A nebo najít Sabita.
koukneme teda se mnou k tomu přeživšímu, co to je vůbec zač. A co bablbneš. To je tam furt označený. Takže to nevypadá, že by to byl jenom nějaký že by to bylo jenom nějaký náhodný setkání. Dá se tam nějak přejet? Tyhle, potřebuju palivo, vole. Potřebuju palivo, takže to moc dlouho netrvalo. Hele, jak se nemůžou, idioti, ne? Takže hoši. Hoši, když se nemůžete. Tak oni se na to vysrali, tak dobrý. Tak co jsi, Jana? Hej, truchlí, vole. Asi tady někoho zakopala. Prohledeme mý kemp. Ty vole, útulný místečko. Člověče. Chráněno vodou ze všech stran. Ty vole, valcha, měje si tady džíny. Tomu říkám luxus. Mrtvý ptáček. Dobrá večera asi. Tak co mi povíš, Jano? Someone close to you? My husband. Wouldn't go so far as to call us close, though. He never forgave me that I couldn't bear him a son. Went into town from time to time to sell our crops and go catting about. Never could keep it in his pants. But now? Now it doesn't matter, does it? Mother tells us to respect people, despite their sins. She tells us to forgive. Takže další sračky do hlavy. I mean, before the outbreak? The mother? Sure. About a year ago. Wife of a respected officer. Her husband. Well, he was someone. Skrať to. Like mine. But her husband died at the start of the pandemic. Well before she took charge of the children of the sun. And we all saw her for what she really is. The old legends didn't lie. Everyone knows that now. Everyone but my husband. He never had any faith. I pray for his sinful soul and hope it finds. How'd he die? He was a sinner. So he was punished for his sins. Heart zombie attack. He wasn't worthy to witness the coming of the God of the sun. So do you believe that? Teďka si chce povídat, ty vole. Místo aby truchle, tak se bude povídat, ty vole. Místo aby řekla fuck off, ty vole, tak. Of course I believe it. Better put your trust in her. If you don't want to repeat my husband's mistakes. Jo. Už začínám, pomalu. Tomu věř, holka. Takže jsme si vyslechli, vole, další bullshit, co se týče maminky. Váček. A my jdeme za těma dvouma blbcema, ty vole. Odevzdat jim palivo. Snad už to bude poslední věc, kterou po nás chtějí. Sorry, vole. Nemám čas na trade. Wow. Toxic. Ty vole, to jsem to zase vymňouk, ty vole. To co? Jsem v pěkný rejži. Takže chlapci. Ty vole, ty už se tady zabydlujou. To víš. Au. Lávka. Na. Co budeš ještě potřebovat, vole? You found it. Splendid. Yeah, I'm thrilled to help as usual. So now what?
Now you let us work. In peace. Shoo. But don't let shiny objects distract you too much. We may need you again. Ježíši Kriste, už zase, ty vole. To jsou hovada dvě. Co to je? To už nepotřebujou, jo. Je to vždycky otevřené. Pustíš mě dovnitř, vole. Chci se ohřát. Zase chystá nějaký pletichy, vole. No. Už to vidím, ty krávo. Tady to určitě budu chtít prorazit tu zeď, vole. A máme tady schoz. Tu to furt nic. Takže jedeme pro schoz. Přece jenom ještě potřebuju furt expit. Dále vidím červený kouř. Tak tudy asi ne. Ale zase než tam dojedu, tak to bude rozebraný. Do psí pochvy. A tak to nestíhám ani náhodou. Uhni, vole. I don't time for this. Let's make it quick. A přece jenom, že bych to stihl. Baže. Dyk to říkám. Takže naval to sem. A jelikož máme ještě spoustu času, takže se musíme rozhodnout, co dál. Ježíš, co zás? Ježiši. Takže aktivovat. OK, takže mi ještě nedali klid. Půl kilometru. To je jako něco. Počkat, tady je voda. Voda, voda, voda. Jo. Dále je přejezd. Ty krávo. Táhni, hajzle. Takže potřebujou, vole, palivo plus nějaký potrubí z havarovaného letadla. Ten chce to a ten zas tohle. Nan. Tady se bouchá, vole. Kreténi. Což takhle dát si špenát? Hoši, vole, už jste všichni mrtví. Takže bratia. Head off. Opět. Takže za bratrama. Ale je to furt označený. Proč je to furt označený tím špendlíkem, vole? To je nějaké čudné. Takže zpátky. Zpátky, zpátky. Doufám, že už je to poslední věc, co po mě chtějí. Protože už začínají být ty krávo.
Už začínají být tuze otravní. Neutopit se hlavně. Ježiši Kriste, já jsem jel do TT. Do hajzlu, to jsem nechtěl. Kudy teďka ven? Ať jí do prdele taky už, ty vole. Opravdu, ty vole. Bazeranti. Ještě kousek. 200 metrů. To zase bouchá. Jaj. Příště tě rozsračkuju já. Nauč se lítat, ty hajzle. Tebe ještě... No, přeseknu. To se povedlo hezky. Tak co vy? Odevři ten betlém, vole. This is what you needed, right? Thanks! And now prepare your feeble little mind, Crane. You are about to learn of our plan. And your brain is going to explode. All right, get on with it. Get ready. Spit it out. Amazed. We made a rocket wagon. A loco rocket. A turbo train. A jet train. A rocket vagino. We have three seats. We'll break through the barricade in the tunnel. To the other side. And you will be there with us. You're going to use a train as a battering ram. With you inside, really? Our plan is flawless. Come on, Fatine. I told you his limited intellect couldn't embrace this idea. Yeah, of course. What could possibly go wrong? Then look on our works, ye monkey, and despair. Because you won't get another chance. That's correct. You won't. Yeah, I know I won't, because there's no way you'll survive. You man of weak faith. And weak mind. Here, take this hacking tool. We'll no longer have use for it. Maybe you'll find some of the chests we threw out of the airplane before the crash. With your tracking device and this thing, even you can crack them open. Inside, you'll find a true display of our genius and brilliance. If you can understand it. Which is in question. Farewell, Crane. And remember, if it starts to rain, go indoors. Rada na zlato, ty vole. Blbšové, ty vole. Ty krávo, to jsou hovada. Dokázali to, nebo se rozsračkovali? To jsem zvědavej. Shit. Fatine. Tolga. Come in, you guys okay? Hey. Jesus. Well, rest in peace, guys. Rest in peace, guys. Neřekl bych. Už to jde otevřít. Ještě nejde. Když se dostalo to hackerské zařízení, ne? No, tady. Jak už by to mělo jít? Yes. Ty vole. Chesilův super zombie granádo. Tak to jo. Já jenom kouknu, vole, co je to za návod. Vrhací zbraně, kurník. Cože to není? Jo,
Ježíši Kriste. Takže to zase bude ne pro mě. Protože to je od vývojářů. Tak zkusit vyrobit to můžu. Ale pochybuju, že to budu moc používat. Tak kde pa to je? No, tady ne. Bajo. Můžu. To je rychlost, ty vole. To je rychlost, jen pojďte hoši, pojďte blíž. Pojďte mé děti, pojď pode mnou. Pojď mé dítě, pojď nestice, pojď ještě blíž. O nic. Já myslím, že se pomalinku chýlíme ke konci. Přece jenom by byla kravina začínat něco novýho. Když jsme tak krásně dokončili quest s Fatimem a Tolgou. Copak je to tady, to si nějak... že by to byla ta přehrada? Nebo kde to jsem? Tady si nějak moc nepamatuju, že bych se tady nějak byl. Tady můžu být naprosto neprobádaný zdroje. Ty vole, radiace? Jo, tady je další stvůra. Behemot. No nic, takže... Já se s vámi loučím, doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, tak můžete lajkovat, komentovat, sdílet, odebírat. Budu jedině rád. Podpoříte mě tím. No a zase u dalšího pokračování se s vámi loučím, takže čus bus.